A jdeme zase a znova se podívat na něco, co mě velmi překvapilo na TikToku. Je to opět slyšná překvapivě. Já když slyším, jak se chlapi smějou ženám. Ono se neděje, že by se na internetu chlapi smáli normálním ženám. Nebo samozřejmě v úzovkách normálním, jakože běžným lidem, které nic nedělají a zároveň. A samozřejmě, že se to děje, ale ne v nějaké značné míře. Není to většina. Většinou to můžete vidět i u mě. Já nekolautuju tady na tomhle vedlejším kanále ženské, které dělají něco normálního, nebo normální ženské, které nedělají nic divného, nebo nemají pochybné názory. Já kolautuju jenom ty ženy, které mají hodně zvláštní, divné až radikální názory. Takže podle mě to, že se chlapi smějou ženám, nemá co dočinit s tím, že to jsou ženy, ale s tím, jaké mají názory. A já se chci zeptat. Kdo vás porodil? Ano, ženy. Kdybychom byli v Americe, tak za tohle dostane cancel. Víte proč? Protože dle všeho i muži můžou rodit. Tohle to do Česka ještě nedošlo, za což jsem docela rád, protože já jsem toho názoru, že jakoby ženy rodí, ale he was famous for being the pregnant man. Here's where Thomas Beatty is now. Samozřejmě i muži můžou být těhotní a rodit, že ano, sice to jsou biologické ženy, kteří se přetransicují. To znamená, že to jsou trans muži, biologické ženy, ale kámo, muži můžou taky rodit. A samozřejmě, že kdo vás porodil, no ženy, kdo jiný, jakoby muži rodit nemůžou, dobře? Kdo vás vychoval? Tohle není moc dobrý point, protože ne všechny vychovává matka. Nemusí vás vychovávat jenom matka, může vás vychovat i otec. Je tady ta možnost, že muži zůstanou na mateřské. Není to tak běžná možnost, ale jakoby podle mě to není zanedbatelné množství mužů, co vychovávají děti více než ženy. Často bývá, že muži vydělávají méně než ženy, že ženy mají lepší práci, to znamená, že vyjde lépe, aby muž se staral o dítě. Tohle to pěkně hraje do stereotypu. Kdybych tohle řekl já, tak mi někdo řekne v komentářích, to jsou stereotypy, že dítě vychovávají jenom ženy. A když to řeknou, no tak dobrý. O koho se snažíte? No opět, tady záleží na sexuální orientaci. Jakoby ano, tohle to funguje na heterosexuální muže, že se snaží o ženy. Logicky, protože přitahujou. Ale homosexuální muži se podle mě o ženy úplně nesnaží. Nebo jestli to myslíš tím, že muži se snaží o ženy, protože muži musí dobývat ženy. Což, tohle to je pravda. A Borka tady moc pěkně hraje do mojeho argumentu, který je, že muži se musí snažit stokrát více o to, aby zbalili ženu, mezi tím, co ženě povětšinou stačí úplně minimální úsilí. Ale co už? Kdo se vám stará o vaše dítě? Opět, to je ten stejný argument jako hned u toho prvního. Můžou se starat jak muž, tak žena. Ale zatím si mě moc nepřesvědčila, zatím si tady dala jenom hodně zvláštní otázky. Kdo je vaše matka? Kamo, co to je za otázka? Hej. Takže Borka jakože se řekla, že prostě muži se smějou ženám, to znamená vyjmenu všechno, co můžou dělat jenom ženy. Samozřejmě, že vaše matka je žena. Hádejte, co váš otec je muž. Hádejte, co vaše babička je žena, váš dědeček je muž. To jakoby od toho je to slovo, jakoby matka je od toho, že to je žena. Muž, otec, babička, žena, bratr, muž. To je hodně hloupé tohle. Kdo dá život tvému dítěti? No život tomu dítěti dá žena a muž, protože se spojí s v***em a potom to porodí žena. Ale podle mě ten život vznikne tím spojením obojího. Jakoby ano, ženy rodí, ale ženy by nemohly rodit, kdyby tam nebyl ten muž. Já nechápu, kam tímhle míří. Takže Borka si prostě vybrala seznam věcí, které můžou dělat ženy, po případě seznam věcí, co jsou ženy, ať už to je matka, kdo tě vychová, to bylo absolutně hloupé. Nechápu to moc. Dobře, nechci nic říkat, ale goplození jasně, tady prostě říkají, kolik holek je v armádě a na tebe tohle video sedí. To neodpověděla vůbec. Tohle, nechápu sice jakože tu otázku, že kolik holek je v armádě, ale je více mužů v armádě než žen, ano. Samozřejmě potom záleží, v jakém odvětví armády, někde více žen než v jiném, ale pořád je v armádě více mužů, pokud se nepletu. Ale jakoby ty tvoje otázky taky nedávaly smysl. Jako otázka, kdo je tvoje matka, kdo vás vychoval, o koho se snažíte, jako to jsou taky špatné otázky, tak se nediv, že on má taky špatnou otázku. Uražení chlapci, ne, spíše hloupé otázky. No jasně, tady mám nějaké další TikToky, ale TikTok, co jsem viděl, tak byl tenhle ten. Nebo já jsem ho neviděl, já jsem viděl začátek, dostal se k tomu původnímu videu a zajímá mě, co řekne tady.
tady se vyjádří k tomu, co tam poustla. Kdo vás chrání před válkou a bojuje tam chlapi? To nevím, jestli úplně nejlepší argument, protože já strašně nemám rád, když někdo, koho se to netýká, tím argumentuje. Ano, chlapi mají povolovací rozkaz, že jo, když se země dostane do toho stavu. Ale jak by byl jsi někdy na frontě? To samé, jako když Afroameričan nějaký říká, že my jsme byli na polích, ty jsi tam nebyl. Chápeš? Stejně jako já nebudu používat argument, že musím na frontu. No nemusím, jakoby. Tady v Česku já úplně nemusím na tu frontu. To vznikly za komentáře pod mým videem od chlapů. Nikdo z vás nepobral pointu toho? No on nikdo nepobral pointu, protože tam pointa nebyla. Ty se ptala na otázky, které nemohly mít jinou odpověď. Jakoby, kdo je vaše matka? No tak jako otec to nebude, že? Videa, absolutně nikdo z chlapů, možná jeden, a to fakt jako možná. No tak teď je otázka, když to... Hele, někdo mě tu označil. Krása. No tak možná, když to nikdo nepochopil krom jednoho, tak není chyba naopak v tobě? Jinak všechny ženský, až na pár výjimek, to taky pochopili. Tu pointu, co jsem tím jakoby chtěla říct. Abych to teda vysvětlila. Zrychleně, tak já jsem nikde neřekla, že vás nepotřebujeme, že jste k ničemu nebo cokoliv jiného, co vy tam píšete. Samozřejmě my vás potřebujeme vás i na to miminko, na což tam bylo nejvíc komentářů. Sorry, ale pokud napíšeš, kdo dal život tvému dítěti žena, tak kdo je tvoje matka, já nevím, to prostě vyznělo, že hele, jsem zhrzená, potřebuji nějak dokázat, že jsem prostě lepší. Tak mi to vyznělo celé to video. To je jasný, já jsem nikde neřekla, že... Jako jste k ničemu, nebo že vás nepotřebujeme, nebo cokoliv jiného, co vy si myslíte. Nicméně, abych to uvedla na pravou míru, tak to bylo na... ta pointa byla mířená na chlapy, který se smíjou ženským, jakože třeba, já nevím, chlap si udělá s ženskou miminko, ta ženská je těhotná 9. Kamo, už teď se dostáváme do toho, že to je extrémně specifický příklad, to se mi nelíbí. Měsíců a je prostě náladová, nepříjemná. Kámo, to tak extrémně specifický příklad. Jo, prostě hormony. A ty chlapy... Prostě hormony. Dostaneme se zase do debaty toho? Ženské hormony versus mužské hormony versus vnímání toho, jak muži musí snášet ženské hormony a ženské výlevy mezi tím, co ženy nedokážou pochopit mužské hormony. Dáme tady nějaké drama zase? Se jim prostě smějou, jakože Ježišmarja, no tak jsi těhotná, jako, co děláš, jak kdyby byl konec světa. Co? Když zveličuješ to, jak se ona cítí, tak se jí tím směješ. Dobře, jako, dobře, jdem přistoupit na ten její vole hodně specifický scénář. Ženská v 9. měsíci, bouří se jí hormony, říká fakt blbostí a je paranoidní cokoliv. Jak se teda máš zachovat? Máš teda jí přistupovat úplně na všechno? Anebo je v pohodě, že zveličuješ, hele, nevyšiluj, to není tak vážné? Jako podle mě někomu říct, že nevyšiluj, není to tak vážné, je úplně v pohodě, ale to ve mně mluví za sociopada si. Jo, a nebo nevím, cokoliv jinýho. Je to mířený. Aha, nevím, cokoliv jinýho. Mně se líbí, že jsi udělal video a jediný příklad, který máš tak je extrémně specificky a abys uvedla další, tak místo toho řekneš nevím cokoliv jiného, ok? Na to, že prostě ty chlapy dělají jako, že ženská vlastně i přesto, že nosí 9 měsíců v sobě miminko, je to... Kamo, počkej, proč je furt u toho těhotenství? Krásný, neříkám, že ne, tak prostě ty ženský nějakým způsobem třeba mají komplikovaný těhotenství. Kamo, co to mele? Nebo jim prostě není dobře, zvrací. To vůbec o tomhle nebylo to video. A ty chlapi se jim za to smějou, jakože on... Prosím tě, viděli jste někdy, že by se chlap smál ženské za to, že zvrací? Kamo, jako omluvám se slečno, ale co to je? To nedává smysl. Oni to mají v práci horší, než je nějaký těhotenství, jo. Co, kamo, tak to je extrémně specifické, to se ti stalo? Jestli se ti to stalo a tohle tvoje ventilace, ty vole, jak se vybouřit z těch pocitů, dobře, ale to je hrozně specifické. Že cokoliv, že to je prostě, že jsou unavený. Že jak může být ženská unavená, když je doma s dětma, když oni jsou v práci celý den a jsou unavený. Bylo to mě... Kamo, to je opět extrémně specifické. Já mám prostě pocit, že jí se to stalo a ona je nějak, nevím, zhrzená, nebo já nevím, nebo... Mířím na tohle, jo. Míříš na tohle? Ne, nemířila jsi absolutně na tohle. Absolutně.
Viděli jsme to video, to nebylo na to. Nebylo tam nic špatného na ty chlapy. No přímo nic špatného tam asi nebylo, ale bylo to hodně pasivně agresivní. Na chlapy, jakože vás nepotřebujeme, nebo že jste úplně k ničemu. Tak to myšleno vůbec nebylo. Takže se tam prosím uklidněte v těch komentářích, protože nikdo z vás tu pointu nepobral. Doufám, že teď už jsem to nějakým způsobem vysvětlila, jak jsem to myslela. Sice si řekla úplně něco jiného, než je v tom videu, protože jak když slyším chlapi, že jak se smějou ženským, chci se vás zeptat, kdo vás porodil, kdo vás vychoval, o koho se snažíte, kdo se vám stará o dítě, kde je vaše matka. Kde je tu, prosím tě, teda ten kontext toho, že ženské těhotná chlap si směje, že zvrací? Kamo, tak to nechápu. Nevím, proč mají lidi takovou potřebu, jo, tady sedí o mě na nějaké další TikToky ona. Když jsem v 15 opustila kluka kvůli jeho nejlepšímu kamarádovi, BFF kamarádovi, kamo, BFF je best friends forever. Nejlepší kamarádi navždy, takže ty jsi ho opustila kvůli jeho nejlepší kamarádi navždy kamarádovi, ok? A začala chodit ještě ten den s ním. Už začínám chápat jakože tuhle tu holku. Takže to borka šlajská. Připím na všechny brečící blbečky, co si neudrželi skvělou ženskou, protože myslí jen svým přirozením. Napíše borka po TikToku, kde řekne, že v 15 opustila svého přítele kvůli kamaráda. Jeho kamaráda. Kamo, já možná začínám jakoby chápat problém u téhle holky. Šlajska. Uděláme šlajska merch? Normálně šlajska v těch fonetických ty vole závorkách. Uděláme to. Možná. Chcete to? Kamo. Já prostě vím, co to je. To je prostě šlejska. Takže ty první dvě videa absolutně to nedávalo smysl. Kdokoliv, kdo má více než 3 IQ a podívá se na to, tak mu to jakoby nebude dávat smysl. A to, co jsme viděli teď, tak jakoby super. Opustila si svého přítele kvůli jeho kamarádovi. A ještě tady má ty vole v popisku, kamo, napsané, že prý dostala jsem to ve finále sežrat. Fakt, ty jsi dostala sežrat to, že si opustila přítele kvůli kamošovi jeho? Je divné, že jsi to dostala sežrat. Že mě by se to naštěstí nestalo, protože lidi v mém okolí, tak jak by navzájem bychom v životě nebyli s holkou, se kterou ten druhý už byl, anebo je. Takže za tohle jsem rád. Každopádně, kámo, to je bizár, pane bože. Dejte vědět, jestli jste to pochopili, popřípadě jak jste to pochopili, protože já mám jakoby velké obtíže s tímto chápat. Můžete si koupit merch a kamo. Normálně vymyslíme šlajska merch, kamo. Dejte mi vědět do komentářů. Šlajska. Já mám vždycky takovýhle impulzivní nápad a pak to stejně neudělám. Můžete dát like, odběr, chápeš, ne? www.hater.fr, čau.